hlavně pak videa a mimo jiné také dělá aplikace týkajících se rozpoznávání tváří. Já jsem si připravil takovou prezentaci, kde bych chtěl ukázat příklady úloh, které se rozpoznávání tváří řeší a také, jakou roli v tom těchto úlohách nebo v jejich řešení hrají metody strojového učení. Dozvěděl jsem se, že spousta lidí v publiku jsou absolventi CELU, tak možná věci, o kterých budu mluvit, znáte, nevím přesně, jaký je váš background. Takže kdybych mluvil moc povrchně, nebo naopak šel do moc velkých detailů, tak budu rád, když dostanu nějakou zpětnou vazbu a usměrníte mě správným způsobem. Tak já bych začal ukázkou toho, jak vypadá typický systém pro rozpoznávání tváří, nebo jaké jsou jeho základní stavební bloky. Tak první úlohou, kterou je třeba vyřešit téměř vždycky, až na speciální případy, je problém detekce tváře. Tedy na vstupu máte nějaký například statický obrázek a úlohou je v tom obrázku nalézt oblasti, kde se nachází tvář nebo tváře. Typicky nevíte, kolik tváří je v obrázku. Tato úloha může být různě složitá podle toho, jakou povahu ty vstupní obrázky mají, jaký mají rozlišení, jestli ty tváře můžou být mít libovolné měřítko, natočení a tak dále. První úlohou, kterou je třeba vyřešit, je detekce. Pokud se vám podaří tvář detekovat, tak další problém, když začnete skutečně rozpoznávat, je něco, čemu se říká registrace tváře. A účelem registrace tváře je v té detekované tváře udělat tvář normalizovanou. Normalizovaná tvář je taková, kdy se ten subjekt kouká do kamery, má definované měřítko a je zarovnaný, není orotovaný. Kdybych to měl k něčemu připodobnit, tak je to něco jako občanková fotografie, která je nějak specifikovaná. Samozřejmě v běžných aplikacích subjekty nebo lidi, kteří chcete rozpoznávat s váma, nemusí vždycky spolupracovat, tedy ne vždycky se koukají do kamery, různě se můžou tvářit, různě se můžou natáčet, můžou být různě daleko. Tedy vy takovouhle normalizovanou tvář nemáte a ji třeba ji nějak synteticky vyrobit. A to je právě účelem registrace. Typicky registrace se řeší tak, že v té vstupní tváři najdete nějaké významné body. Pokud ty významné body máte, tak máte korespondenci mezi tou tváří a nějakým modelem a můžete synteticky vygenerovat obrázek, kdy ta tvář má vlastnosti, které požadujete, tedy má definované měřítko a je zarovnaná. To je další úloha, která se řeší, týká se i registrace. Pokud se vám tedy tvář podařilo zaregistrovat, máte ji nějak geometricky normalizovanou, tak typickým dalším problémem je, jak obrázek tváře reprezentovat numericky. Obrázek je vysokodimenzionální signál. Cílem té numerické reprezentace je přijít s nějakým příznakovým numerickým popisem, který je pokud možno co možná nejkratší, ale stále obsahuje dostatek informace pro úlohu, kterou chcete vyřešit. No a pokud se vám podaří najít rozumnou numerickou reprezentaci, tak posledním krokem je typicky predikce, klasifikace, regrese, což je problém, kdy na základě té numerické informace, kterou jste z tváře extrahovali, se snažíte odhadnout nějakou užitečnou informaci. Co je to užitečná informace, to záleží. Typické úlohy, které se řeší, jsou odhad pohlaví té osoby, predikce věkové kategorie, odhad identity, emoce a tak dále. Všechny tyhle ty stavební bloky v zásadě se opírají o metody strojového učení. Metody strojového učení se používají k nalezení nebo k vyřešení těchto úloh. No a já v této prezentaci bych chtěl ukázat příklady, jak se tyto problémy řeší. Začnu s detekcí, což je problém, který musíte vyřešit téměř vždycky, a je to zrovna ukázka úlohy, která poměrně dlouho odolávala, než se jí podařilo dostatečně použitelně vyřešit. A je to teda úloha, kde
metody strojového učení hrají poměrně významnou úlohu v tom smyslu, že bez nich by to ani nešlo. Tak nevím, jestli víte, jak fungují detektory tváří. Nicméně předpokládám, že většina z vás z detektory tváří má něco dočinění minimálně. Dneska jsou detektory tváří součástí většiny kamer, fotoaparátu a tak dále, kde se třeba používají pro zaostřování obrazu a tak dále. Jak takový detektor tváří funguje? Takže cílem tedy je pro daný stupní obrázek nalézt pozice a velikosti tváří. Ku podivu, tato úloha se řeší brutální silou, a sice tak, že se odhadne nebo zvolí se měřítko tváře, zvolí se nějaké prohledávací okno. To prohledávací okno se umístí do levého horního rohu, extrahuje se v obrázek a rozhoduje se, jestli v tom obrázku je tvář nebo není tvář. Tedy řeší se nějaký klasifikační problém do dvou tříd. Pokud se v daném okně najde tvář, tak se označí nebo ta pozice se uloží. Pokud ne, tak se přechází na další pozici. A takhle to skenovací okno se musí umístit do všech možných pozic. Bohužel, když neznáte měřítko, tak musíte tento proces opakovat pro prohledávací okno s větším měřítkem. A pro každé umístění a pro každé měřítko musíte vyřešit binární rozhodovací problém. Je tam tvář, není tam tvář. Výsledkem je, že dostanete, pokud všechno dobře funguje, pozice tváří. Tady se ten rozhodovací problém nalezení tváře převede na ohromné množství jednoduchých klasifikačních problémů do dvou tříd. No a teďka otázka je tedy, jak navrhnout, v zásadě naučit klasifikátor do dvou tříd, aby byl použitelný pro takovou aplikaci. Tak jaké jsou požadavky na takový klasifikátor? Tak zde jsou dvě základní kritéria, které je třeba respektovat při návrhu takového klasifikátoru. A jednak tento klasifikátor musí být extrémně přesný a současně musí být extrémně rychlý. Co to znamená? Tak kdybyste třeba uvažovali, že budete detekovat tvář ve VGA rozlišení a měli byste zjednodušenou úlohu, kdybyste znali měřítko, věděli byste, že ta tvář má 24x24 pixelů a chtěli byste použít strategii, kterou jsem popsal na minulém slajdu, tak byste v zásadě museli pro nalezení tváře udělat zhruba 300 000 binárních klasifikací. Kdybyste uvažovali o běžné aplikaci, kdy budete zpracovávat online video v reálném čase a neměli byste přehnané nároky na rychlost zpracování, uvažovali byste, že vám stačí zpracovávat video rychlostí 10 snímků za vteřinu, tak to znamená, že byste každou klasifikaci museli udělat včas v desetinách mikrosekund. Takže ten klasifikátor, který hledáte, musí být extrémně rychlý. No a současně musí být extrémně přesný. Co to znamená? V zásadě false positive rate a true positive rate. False positive rate musí být téměř nulový. False positive rate je pravděpodobnost toho, že chybně detekujete tvář na pozici, kde není. Tedy, že uděláte jednu chybu v těchto 300 tisíc, tak se vám tam někde v tom obrázku objeví tvář, kde ve skutečnosti není. A současně true positive rate se musí blížit 100%, protože zase, když na jednu pozici, kde je skutečně tvář, uděláte chybu, tak tu tvář ztratíte. No a tohle je úloha, která se řešila poměrně dlouho, už před 20 lety, a poměrně dlouho trvalo, než se ji podařilo prakticky vyřešit. Používaly se klasické metody strojového učení, jako jsou neuronové sítě, SVM a další metody, ale bez většího úspěchu, respektive použitím těchto metod můžete najít klasifikátor, který v zásadě splňuje jenom tuhle tu podmínku. Dají se naučit binární klasifikátory, které jsou dostatečně přesné. Bohužel, tyto klasifikátory nejsou dostatečně rychlé, aby byly použitelné v praxi. Protože tyto metody pravděpodobně znáte a oni vlastně explicitně optimalizují jenom jedno kritérium. Oni se zaměřují na to, jak naučit klasifikátor, který má být co možná nejpřesnější.
No a s tou rychlostí se to řešilo tak, že se naučil přesný třeba SVM klasifikátor a pak se post morte snažilo ten klasifikátor nějak zjednodušit. To vedlo k nějakým výsledkům, ale nikdy ne k uspokojivým. No a to řešení, na které se přišlo, který vlastně ten problém vyřešilo do té míry, že ho můžete dneska mít zabudovaný ve většině nebo ve velkém množství komerční elektroniky, se opírá o rozhodovací strategii nebo klasifikační model, kterému se říká sekvenční rozhodování. A tento klasifikační model právě umí už od začátku respektovat obě ty kritéria. Pomocí tohoto modelu můžete najít klasifikátor, který je současně rychlý a současně přesný. Jaká je myšlenka sekvenčního rozhodovacího pravidla? Tak u klasického rozhodovacího pravidla máte objekt popsaný vektorem příznaků a na základě tohoto vektoru klasifikujete. U sekvenčního rozhodovacího pravidla se postupuje jinak, a sice tak, že máte kaskádu postupně se zesložitujících rozhodovacích pravidel. Začíná se tím, že na vstup přivedete jedno měření nebo nějaké jednoduché měření na tom objektu. Na základě tohoto jednoduchého měření klasifikujete buď do pozitivní nebo negativní třídy. Tady pozitivní třída je například je to tvář, negativní není to tvář. A nebo pokud toto jednoduché měření nemá dostatek informace, tak pokračujete dál v té kaskádě a uděláte další měření na tom objektu. Už máte víc měření, už máte složitější klasifikátor. A zase, buď se vám podaří na základě informace, kterou máte, rozhodnout do pozitivní nebo negativní třídy, anebo rozhodnete, že nevíte a postupujete v té kaskádě dál, až se dojde na konec kaskády, kde už musíte udělat rozhodnutí o té třídě. Toto je myšlenka sekvenčního rozhodovacího pravidla. A teďka samozřejmě otázka je, jak takové sekvenční rozhodovací pravidlo zkonstruovat. No a tady právě nastupují metody strojového učení a sice se používá přístup, který nejdříve naučí silný klasifikátor, který je složený v zásadě z lineární kombinace jednoduchých pravidel. Pokud takový klasifikátor mám, je definovaný nějakou takovou skórovací funkcí, tak už je poměrně jednoduché z něj sestavit takovouhle kaskádu. V zásadě stačí pak určit správně tyto prahy. Samozřejmě říkám, je to jednoduché, ale není to jednoduché, když to chcete udělat optimálně. Teďka otázka, nebo problém, který jsem musel vyřešit, byl v tom, jak takovýto silný klasifikátor, který je sestavený z nějakého rozumného množství slabých, takzvaných slabých klasifikátorů, nalézt. Co to je slabý klasifikátor? Slabý klasifikátor je takový, který pracuje aspoň o trochu lépe než náhodné rozhodnutí. Takže v intencích klasifikačního problému, kde máte dvě třídy, je to klasifikátor, jehož chyba je menší než 50%. Tak tady toto je ten silný klasifikátor a ten silný klasifikátor rozhoduje na základě nějaké skórovací funkce, která je složená z několika slabých klasifikátorů. Tady ty slabé klasifikátory, to jsou ty háčka, což jsou klasifikátory, které na vstup dostanou obrázek a na výstupu je opět identifikátor třídy. A další parametr, který se tady optimalizuje, jsou váhy. Každý ten slabý klasifikátor má nějakou váhu, nějakým způsobem přispívá k tomu finálnímu rozhodnutí. Poměrně stěžejní věc je to, jak vůbec tyto slabé klasifikátory konstruovat, z jaké třídy je vybírat. Tak to, co se ukázalo prakticky použitelné a co splňuje tu podmínku, že je extrémně rychlé, jsou klasifikátory, které jsou popsány tímto způsobem, říká se jim odezvy hárovských filtrů. A i když ten vzoreček vypadá hruzostrašně, tak princip těch jednoduchých, těch slabých klasifikátorů je poměrně jednoduchý. Spočívá v tom, že tady na tom obrázku, který nevidíte, si zvolíte obdélníkové oblasti, bílé a černé, nějakým způsobem. A ten klasifikátor funguje tak, že odečte součet jasových hodnot v těch bílých oblastech od součtu jasových hodnot v těch černých oblastech. Tím dostanete nějaké reálné číslo.
jsou tady ty dvě sumy. K tomu přičtete nějaký práh, dostanete reálné číslo, pokud je větší než 0, tak klasifikujete, že je tam tvář, když je menší než 0, tak klasifikujete, že tam není tvář. Proč je tento klasifikátor extrémně rychlý? Víte to? Znáte tu fintu, jak se dá poměrně rychle spočítat tyto sumy? A tak myšlenka je taková, že na začátku, než začnete rozhodovat, si spočítáte takzvaný integrální obrázek, což není nic jiného, než obrázek, v jehož každém pixelu je součet jasových hodnot od levého horního rohu. Takovýhle integrální obrázek můžete udělat jedním průchodem toho vstupního obrázku. Pokud takovýto integrální obrázek máte, tak spočítat součty jasových hodnot v obdélníkové oblasti v zásadě vyžaduje 4 operace, sčítání nebo odčítání. Tedy toto číslo, tento slabý klasifikátor, můžete spočítat extrémně rychle. Nepotřebujete žádné složité operace. Tak. No a samozřejmě takovýchto slabých klasifikátorů můžete zkonstruovat velké množství. Ty vzory, jak tvořit bílé a černé oblasti, tady máte příklad, jak mohou vypadat. Samozřejmě ty oblasti můžete umisťovat do různých pozic v tom obrázku, můžou být různě velké. A teďka otázka zní, jak z takového velkého množství slabých klasifikátorů vybrat nějakou malou podmnožinu a zkombinovat to dohromady, abyste ve výsledku dostali silný klasifikátor, který přesně rozpoznává tváře. No a tady právě nastupují metody strojového učení, konkrétně algoritmus, který se jmenuje AdaBoost, což je vlastně metoda, která řeší tuto optimalizační úlohu. Tak kdybych ji měl nějak interpretovat, tak ta úloha spočívá v tom, že vy máte na vstupu nějaká trénovací data, což jsou obrázky popisující pozitivní třídu. Tady pozitivní třída jsou příklady tváří. Negativní třídu, to jsou příklady všech možných netváří. A vy se snažíte najít parametry toho silného klasifikátoru, kdy parametry toho silného klasifikátoru jsou právě tyhle ty váhovací koeficienty tak, aby chyba na trénovací množině, tady to je v zásadě chyba na trénovací množině, počet chyb, který ten klasifikátor udělá, byla co možná nejmenší za podmínky, že ty váhy jsou řidké. V tom smyslu, že jenom malá podmnožina, jejíž velikost si specifikujete, což je vlastně počet těch slabých klasifikátorů, má tu váhu na nulovou. Tedy to je poměrně složitý optimalizační problém. Ne minimalizace tohodle, ale uvažování, že minimalizujete za podmínky, kdy ten vektor alf má specifikovaný počet nenulových koeficientů. To je úloha, která se nedá řešit nějak efektivně. Přesně se nedá řešit. Nicméně dá se řešit přibližně pomocí například žravého algoritmu, greedy strategie, která spočívá v tom, že na začátku nastavíte všechny alfy na nulu a pak postupně v každém kroku přidáte jenom jednu alfu, která vám to kritérium co možná nejlépe sníží, nejvíce sníží. A to je v zásadě AdaBoost algoritmus, který když tohleto rozpracujete, tak je to v zásadě algoritmus na 4 řádky, který tuhletu úlohu umí vyřešit sice přibližně, ale dostatečně na to, aby byla prakticky použitelná. Tedy dostanete silný klasifikátor, který je složený z velké nebo z rozumného množství slabých, extrémně rychlých klasifikátorů. Tady je příklad, co třeba ten AdaBoost vybere v prvních 25 iteracích. Tohle to jsou pozice těch hárovských filtrů, které potřebujete k tomu, abyste ohodnotili slabý klasifikátor. Vypadá to poměrně náhodně. Nicméně, když tyto slabé klasifikátory ohodnotíte a jejich odezvy zvážíte odpovídajícími čísly, tak dostanete klasifikátor, který je velice přesný pro rozpoznávání, pro určení toho, jestli obrázek obsahuje tvář nebo ne. V praxi samozřejmě nestačí typicky mít jenom 25 například slabých klasifikátorů, ale je jich třeba potřeba několik stovek. Tak tohle je hlavní myšlenka, která stojí za řešením problému detekce. Já tady mám ještě nějaké poznámky, které se týkají vůbec historie tohoto problému, které třeba můžou být užitečné pro vás, kdybyste se o tom chtěli dozvědět něco víc. Tak úplně vlastně první práce, která se tohoto problému týká,
je ze 40. let, kdy Abraham Wald vymyslel nebo formuloval vůbec problém sekvenční analýzy a optimálně ho vyřešil. On samozřejmě nehledal detektor tváří, ale řešil úplně jinou úlohu. Konkrétně problém kontroly kvality průmyslové výroby. V zásadě se jednalo o to, že vy jste vyráběli nějaký produkt, například konzervy pro vojáky nebo bomby, a chtěli jste zjistit, jestli daná várka je kvalitní nebo ne. Bez toho, aniž byste třeba všechny konzervy otevřeli a zkontrolovali. Tak tento problém se dá řešit tak, že náhodně vyberete podmnožinu konzerv, třeba 10, ty otevřete a na základě toho vzorku rozhodnete, že ta celá várka je špatná, například když 10 konzerv bude špatný, tak s velkou pravděpodobností se nezadařilo. Nebo naopak, když budou všechny dobré, tak s velkou pravděpodobností je celá várka dobrá. A nebo když tam bude pár konzerv a nebudete moc na základě toho vzorku rozhodnout, tak jdete dál a vedeme dalších 10 konzerv. A to je právě ta sekvenční analýza. Tak to je první stěžení práce. Pak druhá věc, o kterou se řešení tohoto problému opírá, jsou právě ty metody AdaBoost, které se poprvé objevily v tomto článku, který popisuje AdaBoost algoritmus. A tady jsou to obecně metody, které staví silný přesný klasifikátor z nějaké množiny slabých klasifikátorů. No a pak článek nebo práce, která tyto dvě metody zkombinovala, je článek Viola Jones, který patří pravděpodobně mezi nejcitovanější články vůbec v komunitě vidění, možná i strojového učení. Když jsem připravoval tu prezentaci, tak měl kolem 11 000 citací. Pro porovnání na celém ČVUT za rok mají všechny články dohromady asi 7 000 citací, jestli jsem to dobře přečetl z RIVu. Tady to je velké číslo toto. A vlastně oni, když to přeženu, neudělali nic jiného, než že prostě pochopili sekvenční analýzu a aplikovali AdaBoost. A vyšel jim právě detektor, který je přesný a dostatečně rychlý. Co ještě v tom článku nedělají úplně optimálně, je to, jak když už najdete ten silný klasifikátor pomocí AdaBoostu, tak jak nastavit prahy, které také určují tu rozhodovací, to sekvenční pravidlo. Oni pro určení těch prahů použili nějakou ad hoc metodu, která nějak funguje. Nicméně ten problém se dá vyřešit optimálně použitím vlastně způsobu, který vyřešil ten Wald už ve 40. letech. No a to optimální řešení aplikované na ten AdaBoost klasifikátor je popsaný v tomto článku, což udělají kolegové z našeho centra. Kdybyste chtěli kouknout, jak detektor tváří naučený tímto algoritmem funguje, tak můžete jít na stránky IDEA a stáhnout si tam nějaké demo verze a porovnat to třeba například s implementací, které jsou volně stažené v OpenCV nebo podobných knihovnách. Tak to bylo k problému detekce tváří. Další úlohu, kterou musíte v zásadě vždycky vyřešit, když už jste tvář nalezli, je tu tvář zaregistrovat. Jak jsem říkal, registrace v zásadě spočívá v tom nalézt na tváři nějaké významné body. Například koutky očí, koutky pusy, pozici nosu a tak dále. Tuto úlohu samozřejmě můžete řešit naivním způsobem, třeba tak, že použijete AdaBoost detektor a každý ten významný bod budete hledat nezávisle. A to docela dobře funguje, pokud ty vstupní obrázky mají velké rozlišení a jsou dobré kvality. V případě, kdy to rozlišení je nízké, nebo kdy některé ty významné body jsou zakryté, nebo ten obrázek je rozmazaný, tak velice často řešení tohoto problému nezávisle pro každý ten významný bod vede k tomu, že uděláte chyby. Metoda, která tento problém umí vyřešit, se opírá o něco, čemu se říká strukturní klasifikace. A myšlenka je taková, že vy nehledáte pozice těch významných bodů nezávisle. Tady ty významné body, to jsou ty X, jsou na výstupu toho strukturního klasifikátoru. Ale hledáte je současně. Snažíte se najít konfiguraci těch významných bodů tak, aby všechny současně najednou dobře seděli s tím vstupním obrázkem.
Ta rozhodovací strategie se dá jednoduše popsat tímto způsobem. Opírá se o nějakou skórovací funkci, která jako argumenty má ten vstupní obrázek, to Ičko, a pozice landmarků, významných bodů, který tam hledáte. A pro každou konfiguraci těch landmarků ta skórovací funkce vám vrátí číslo, které odpovídá věrohodnosti toho, že ta konfigurace landmarků je správná. Když se na to takhle na první pohled podíváte, tak samozřejmě o té skórovací funkci se musí říct něco dál, protože tuhle tu úlohu byste nikdy nevyřešili. Kdybyste brutální silou chtěli, nebo vyřešili byste ji, ale ne v rozumném čase. Kdybyste brutální silou chtěli vyzkoušet všechny možné kombinace pozic těch významných bodů, pokud by jich bylo nějaké rozumné množství, třeba 10. Tak se dělá nějaké další zjednodušení, a sice takové, že ta skórovací funkce se zjednoduší, nebo vyjádří se, jako součet několika jednodušších funkcí. V zásadě ta skórovací funkce pak má dva členy. Ten první člen je v zásadě složen z odezev jednoduchých lokálních klasifikátorů, které vám říkají, zdali na daném místě v obrázku je ten hledaný významný bod. Tedy tento člen, který sečte odezvy všech těchto lokálních klasifikátorů, vám vlastně říká schodu těch pozic s obrázkem. Kdybyste tam měli v tomhletom rozhodovacím pravidle jenom tento člen, tento ne, tak v zásadě hledáte ty landmarky, ty významné body nezávisle. Ale on je tam ještě ten druhý člen, který nezávisí na tom obrázku, ale ten člen měří přípustnost jednotlivých konfigurací těch významných bodů. Vlastně je to číslo, které vám říká, zdali daná konfigurace je fyzikálně možná nebo ne. Co není fyzikálně možná konfigurace, je například situace, kdybyste se snažili pusu najít nad pravým okem. Tak pro takové konfigurace tento člen je nějaké hodně nízké číslo, které v zásadě efektivně takovou konfiguraci z toho prohledávání vyloučí. Tento člen, který vlastně popisuje tvar, je složen z nějakých párových funkcí, párový v tom smyslu, že oni vždycky závisí na dvou konfiguracích těch významných bodů, kdy ta struktura, to, které, pro které body se ty párové funkce zavádějí, se typicky popisuje nějakým grafem, a ty související body jsou typicky významné body, nebo ty landmarky, které jsou blízko sobě. Ta struktura může vypadat například takhle. Takže problém je takový, vy si nějakým způsobem vymyslíte takovýto strukturní klasifikátor, dostatečně ho zjednodušíte, no a otázkou zní, když máte takhle definovaný strukturní klasifikátor, definovaný až na tyto funkce, jak tyto funkce najít, aby to celé fungovalo dobře, přesně. No a tady opět zase nastupuje strojové učení, kdy tedy úloha zní, když si zafixuju strukturu, takovýto strukturní klasifikátor a neznám tyto unární a párové členy, jak je najít, jak je naučit na základě trénovacích dat. Co jsou tady trénovací data? Tady zase trénovací data, jako u většiny úloh, jsou příklady vstupů, tedy obrázků a skutečné pozice těch landmarků, respektive ne skutečné pozice, ale pozice nalezené člověkem, manuálně naklikané pozice. Takových příkladů máte velké množství. Další věcí, kterou musíte udělat, než začnete učit, je, že specifikujete ztrátovou funkci. Ztrátová funkce je něco, co na vstupu dostane parametry klasifikátoru, který hledáte, tedy tady ty funkce F, a ono vám to řekne kvalitu toho klasifikátoru, tedy jak dobře na daném obrázku zafunguje. Ztrátová funkce, která se používá při této úloze, je typicky průměrná odchylka skutečných a odhadnutých pozic. To jsou tady ty epsilony. Zelený body jsou naklikaný, červený body jsou body, které jsou nebo pozice odhadnutý tím klasifikátorem. No a když sečtete ztrátové funkce pro všechny příklady v trénovací množině, tak dostanete jedno číslo, které závisí právě na parametrech toho klasifikátoru. No a úloha učení se pak redukuje na to, že z dostatečně
jednoduché množiny, jednoduché proto, aby váš klasifikátor generalizoval. Chcete vybrat takový klasifikátor, který toto číslo co možná nejvíce sníží. Tato úloha, když je takhle specifikovaná, je zase neřešitelná, takže se udělá několik aproximací. Konkrétně tyto ztrátové funkce se aproximují pomocí konvexních funkcí a pak tento minimalizační problém se dá řešit pomocí konvexní optimalizace, kdy umíme najít globální optimum, na rozdíl třeba od neuronových sítí. Konkrétně metoda, která se používá, se jmenuje Structured Output SVM a ta podstata je to, co jsem vlastně řekl. Ztrátovou funkci aproximujete po částech lineární konvexní funkcí. Pak ten problém učení je konvexní a víme, jak ho vyřešit. Byl jsem instruován, abych během přednášky zmínil nějakou knihovnu, kterou můžete začít používat. Tak to dělám. Toto je knihovna, kterou vyvíjí můj doktorant Michal Uříčář. A je to právě knihovna, která implementuje detektor významných bodů, který jsem teďka popsal. Je to knihovna, která je napsaná v C-čku, je tam interface do MATLABu. Ta knihovna, když si ji stáhnete, tak rovnou dostanete natrénovaný klasifikátor. Ten strukturní klasifikátor, tedy můžete začít okamžitě používat tu metodu pro registraci tváří. Nicméně ta knihovna dovoluje naučit si vlastní klasifikátor. Například byste chtěli detekovat jinou množinu významných bodů, nebo by vás tváře vůbec nezajímaly, chtěli byste třeba registrovat auta nebo jakýkoliv jiný objekt, který můžete dekomponovat na jednodušší objekty a vztahy mezi nima. A ta knihovna právě dovoluje popsat strukturu toho detektoru, toho strukturního klasifikátoru nějakým rozumným způsobem pomocí XML souboru. Pak stačí dodat vlastně tradovací příklady a jsou tam funkce, které, když jim na vstupu dáte právě popis toho strukturního klasifikátoru a tradovací příklady, tak oni vám ten klasifikátor sami naučí. Tedy nejenom, že když si tu knihu stáhnete, dostanete hotový detektor významných bodů na tváři, ale můžete si trénovat vlastní na úplně jiné objekty. Další výhodou je, že ta knihovna nemá téměř žádné závislosti, tedy můžete ji směle skompilovat na různých platformách. Na těchto platformách jsme to zkoušeli, opravdu to funguje. Další výhodou je, že ten detektor je extrémně rychlý. Na běžném PCčku rozpoznává nebo detekuje ty významné body v řádově v milisekundách i na mobilních zařízeních, jako je iPad. Další věc, kterou jsem nezmínil, ten detektor, který je tam implementovaný, je trošičku složitější v tom smyslu, že on dokáže registrovat nejenom frontální tváře, ale i tváře, které jsou stranové. A to funguje sice tak, že on má několik těch modelů, který jsem popsal, a on je přepíná mezi sebou a vybírá ten nejlepší. Takže ten problém té strukturní klasifikace je trošičku složitější, ale princip je stejný. A nevím, jestli to uvidíte, tady je nějaké video, které ukazuje, co dostanete, když budete ten detektor pouštět na sekvenci, kterou získáte z nějakého běžného face detektoru. Tady myslím je právě použitý OpenCV, aby ta knihovna měla žádné závislosti. Nevím, jestli to vidíte, ale můžete to vyzkoušet. Tak, no tak to bylo něco k registraci. Máte tady knihovnu, s kterou si můžete začít hrát. Samozřejmě ta registrace se dá řešit i jinými způsoby. Není třeba vždycky hledat jenom 2D model tváře, ale můžete přímo hledat 3D model, registrovat 3D model tváře. V tomto případě kromě pozic významných bodů také dostanete pozice ve 3D prostoru, tedy víte, kde ten objekt je a navíc víte, kam se kouká, jak je natočený. Ta metoda je podobná, opírá se o to, že máte 3D model tváře, tedy máte množinu trojrozměrných bodů, které popisují běžnou tvář, a vy se snažíte najít konfiguraci toho 3D modelu tak, aby když ho promítnete do 2D obrázku, tak jste dosáhli největší schodu s tím vstupním obrázkem. Tedy zase hledání té 3D konfigurace
se dá vyjádřit jako nějaký optimalizační problém, kdy maximalizujete nějaké skóre, které zase závisí na obrázku, a proměnné, které optimalizujete, jsou právě pozice toho 3D modelu tváře, který hledáte. Konkrétně jeho posunutí od počátku a tři úhly, které potřebujete znát. Tato úloha se dá řešit na rozdíl od toho předcházejícího detektoru, kde ji můžete vyřešit globálně. Tady bohužel ji musíte řešit jenom lokálními metodami, tedy musíte začít optimalizovat z nějakého rozumného odhadu, ale ten například můžete získat tím 2D Landmark detektorem, který jsem popsal. No a kde se tady vyskytuje učení, tak opět učení se používá k tomu, abyste nalezli tyto funkce, které právě měří shodu mezi obrázkem a odhadnutými 2D pozicemi těch významných bodů, plus se metody učení používají k tomu, abyste z trénovacích dat dostali 3D model tváře. Tak, teď jsem se dostal k třetí krabičce v tom grafu, v kterým jsem začal, a sice k numerické reprezentaci tváře. Tedy tady jsme postaveni před problém, kdy už se nám podařilo tvář detekovat, podařilo se nám ji zregistrovat, po té registraci jsme ji převedli do nějaké normalizované polohy, pozice, a teď se snažíme tu tvář, což je nějaký mnohadimenzionální objekt, reprezentovat pomocí malého množství čísel tak, aby v těch číslech, v té numerické reprezentaci, byla informace, kterou potřebujeme k vyřešení dané úlohy. Tak tento problém se taky řeší dlouhodobě, nebo řešil se dlouhodobě. A tady mám ukázky tří takových reprezentativních přístupů, které se v tom během toho vývoje řešení objevily. Tak před 20 lety dominantní přístup, který se pro reprezentaci tváře používal, byl postavený na předpokladu, že tvář můžete reprezentovat jako bod v lineárním mnohadimenzionálním prostoru. To je tady označené jako ta éra 1. V zásadě to znamená, že vezmete ten vstupní obrázek a uděláte z něj dlouhý vektor, kdy složky toho vektoru jsou jasové hodnoty, vyčtené po řádcích nebo po sloupcích. No, tím takhle můžete reprezentovat každý obrázek. Samozřejmě tváře budou v tom mnohadimenzionálním prostoru tvořit jenom nějaký podprostor. No a co se dělalo? Bylo to, že se předpokládalo, že ten podprostor, v kterém se ty tváře mohou objevovat, vyskytovat, se aproximuje pomocí afinního podprostoru. No a pak ta reprezentace spočívala v tom, že jste ten afinní prostor zafixovali, nějak jste ho nalezli, a tu vstupní tvář jste vyjádřili v souřadnicích toho afinního podprostoru. Ono se to dá poměrně jednoduše vizualizovat, zase nevím, jestli to vidíte, ale dejme tomu, že tohle je vstupní tvář a ten afinní podprostor je popsaný nějakým středem, to je tady ta střední hodnota, což je vektor v tom mnohadimenzionálním prostoru, který opět zase můžete vidět jako v obrázek, je to nějaká střední tvář. A dále ten afinní podprostor je popsaný bázovými vektory, které jsou ortogonální. Tedy, když je pronásobíte, tak dostanete nulu, skalární součin. A tady je příklad, kdy máte ten afinní podprostor popsaný pouze pomocí 8 bázových vektorů, který, když si je vizualizujete, vypadá jako takovýhle to duši v zásadě. No a pak to, že máte vstupní tvář a snažíte si ji vyjádřit v tom afinním podprostoru, vlastně vede na to, že se snažíte určit tyhle ty čísla Z, což jsou vlastně souhradnice v té dané bázi. Kupodivu, když se tady to podíváte, tak tohle je výsledek, který dostanete. To je tvář, která leží v tom afinním podprostoru, tedy je vyjádřena jenom pomocí 8 čísel. Tvář popište jenom nějakým krátkým vektorem a kupodivu dostanete tvář, která je velmi podobná té vstupní. A právě ty souhradnice, ty čísla Z1 až Z8 tady třeba, je ta numerická reprezentace, kterou jste hledali. A na základě ní se pak řeší nějaký další úlohy. Tak to byla první myšlenka, která se používala a je nutno říct, je jednoduchá. V tom smyslu, že ty afinní podprostory se dají hledat jednoduše, například pomocí metody PCA, LDA, kombinací a tak dále. Její nevýhodou je, že funguje jenom v případě, kdy ty tváře, vstupní tváře, jsou normalizované, a to nejenom geometricky, ale i jasově. Což
nastává jenom poměrně malý množství aplikací. V reálu tohle to nikdy není. Další éra, další přístup, který, dejme tomu, proběhl mezi rokem 2000 až současností, byl postavený na tom, že se hledaly deskriptory specificky navržené pro popis tváří. Tahle ta metoda, kterou jsem psal nahoře, můžete popsat pro co, použít pro cokoliv. Tyto deskriptory, typický reprezentantem jsou takzvané atributové deskriptory, funguje tak, že na ten vstupní obrázek, na tu vstupní tváři, aplikujete sadu nějakých jednoduchých binárních klasifikátorů. A odezvy těch binárních klasifikátorů jsou právě tím hledaným popisem. Tady máte zase příklad. Dejme tomu, že tady máte na vstupu dva obrázky a tohleto jsou deskriptory pro ten první a druhý obrázek. Ty binární klasifikátory, tady jsou nějak vizualizované jejich odezvy, tady jsou znormalizované, není to ostré rozhodnutí negativní, pozitivní třída, ale je to pravděpodobnost od 0 do 1. A příklady těch binárních klasifikátorů jsou například to, zdali ten subjekt je muž nebo žena, jestli je to běloch, černoch, jestli má černé vlasy, jaký typ očí má a atd. Tedy vzala se tvář, na ní se aplikovaly binární klasifikátory, které měly nějaký semantický význam a odezvy těch binárních klasifikátorů se použily jako reprezentace tváře. Výhoda oproti tomuto přístupu je to, že tyto binární klasifikátory můžete naučit tak, aby byly invariantní vůči právě změně osvětlení. A sice tím způsobem, že uděláte velkou trénovací množinu, například když budete hledat klasifikátor muž a žena, kde budete mít velké množství mužů, velké množství žen a tyto obrázky budou sejmuty pod různými osvětleními. A když na to naučíte klasifikátor, tak když mu dáte na vstup tak obrázek, který neviděl, tak on bude schopen správně odpovědět i v situaci, kdy dejme tomu ta tvář bude špatně nasvícená. Tak, to byl další přístup, který významně zlepšil ten první. No a v současné době trendy jsou takzvané hluboké neuronové sítě. Já jsem se koukal na stránky vašeho klubu a viděl jsem, že už jste měli x prezentací na toto téma, tak to nemusím nějak pitvat. V zásadě, co se používá, jsou konvoluční neuronové sítě, kdy ta síť má na vstupu v obrázek a ona je natrénovaná na to, aby řešila úlohu podobnou tomu, kterou chcete ve skutečnosti vyřešit. Tak například je natrénovaná na to, aby tváře klasifikovala do tříd. Tedy na vstupu se sbíráte trénovací data, kde máte příklady typicky celebrit. Od každé celebrity máte 10 000 příkladů v obrázku a na těchto trénovacích datech natrénujete neuronovou síť, která tyto vstupní obrázky umí rozstřídit do tříd. Třídy jsou jednotlivé identity. No a pak se udělá to, že se odstřihne poslední vrstva té neuronové sítě a výstupy té předposlední vrstvy se použijí jako numerický popis tváře. A ku podivu takový numerický popis tváře funguje dobře na problémy, na které ani ta neuronová síť nebyla natrénovaná, na řešení jiných úloh. Tak to je trend, který se používá v současnosti. Tady mám obrázek, který vizualizuje rozdíl mezi těma třema přístupama. A sice vizualizuje na problému, kterému se říká verifikace tváří. Verifikace tváří je rozhodovací problém, v zásadě to binární klasifikátor, který na vstupu dostane dva obrázky a má rozhodnout, jestli na těch dvou obrázcích je osoba stejné identity nebo osoba různé identity. Pro tento problém existuje slavná databáze LFV, Labeled Faces in the Wild, která definuje protokol, jak takovéto verifikační stroje trénovat a testovat. No a ta databáze je složená z významných celebrit a takový verifikační klasifikátor se typicky, nebo jeho kvalita se typicky popisuje buď jedním číslem, což je pravděpodobnost, že ten klasifikátor udělá chybu, když mu na vstup dáte pár, ty páry jsou definované právě v tom protokolu, anebo lepší
přístup popisu je takzvaná ROC křivka, což je graf, kde na xové ose je false positive rate. To znamená, když na vstup dáte příklady rozdílných identit, tak ten klasifikátor špatně řekne, že jsou shodní, a na yové ose je true positive rate. To znamená, když na vstup dáte stejné identity, tak jaká je pravděpodobnost, že on to opravdu pozná. No a tady, když se podíváte na ten graf, tak tam právě máte příklady tří metod, které reprezentují ty tři éry, tři etapy, které jsem popsal. Tak ta první, PCA, to je tato křivka, pravděpodobnost správné klasifikace 60%. Ten druhý přístup, to je ta zelená křivka, který je postaven na těch atributech, atribut klasifikátorech, tak tam vidíte, že došlo k významnému zlepšení. No a úplně nejlíp právě se chovají hluboké neuronové sítě, to je ta modrá křivka, a pro porovnání tady máte přesnost, kterou dosahuje člověk na této databázi, to je tady ta červená křivka. S tím, že je třeba říct, že ta červená křivka, ta přesnost člověka je horní odhad, protože v tom LFV protokolu se specifikuje, že testovací data se nesmí objevit v trénovacích. A když to aplikujeme na člověka, tak by to znamenalo, že lidé, kteří právě klasifikovali ty páry, nikdy nesměli vidět identity, které tam jsou. Ale vzhledem k tomu, že ta databáze je postavená asi z 5000 celebrit, tak se téměř nedá zajistit to, že ty lidi, kteří to klasifikovali, ty celebrity neznali. Takže oni jsou vlastně naučení. Že skutečná klasifikační chyba člověka je o něco horší, než tady uvedený. Tak. No a teď tady nakonec mám příklady nějakých aplikací. Tak dejme tomu, že už jste vyřešili problém detekce, registrace, popisu tváře a teďka chcete řešit nějakou rozhodovací úlohu. Tak já tady mám nejdřív příklady aplikací, které si můžete v zásadě doma naprogramovat, pokud si stáhnete tu knihovnu, kterou jsem ukazoval. Nepotřebujete víceméně k tomu žádná jiná data. První příklad je systém pro odhad tepové frekvence. U těchto dvou aplikací, které tady mám, je vstupem videosekvence, není to tedy statický obrázek, a výstupem je nějaká informace o člověku, které se v tom videu vyskytuje. Tedy tyto bloky, jak jsem říkal, můžete vyřešit pomocí té knihy, kterou jsem zmínil, a ten poslední blok, to zpracování signálu, je v těchto případech extrémně jednoduché. Odhad tepové frekvence, tak tady myšlenka je taková, že se snažíte sledovat ve videu tvář subjektu, u kterého chcete tepovou frekvenci odhadnout, a děláte to tak, že měříte změnu barvy ve vybrané oblasti na tváři. Ta oblast je definovaná tímto žlutým obdelníčkem, který můžete právě definovat, když máte tu tvář zaregistrovanou. Což máte, když použijete třeba tu knihovnu. To znamená, že definujete si takovýto obdelníček, v tom obdelníčku zprůměrujete všechny jasové hodnoty, respektive RGB kanály, dostanete vektor dimenze 3 pro každý snímek ve videosekvenci, a v tomto třírozměrném signálu v zásadě se můžete snažit najít sinusoidu. Pokud se vám podaří v tomto třídimenzionálním signálu najít sinusoidu, tak ji můžete prohlásit za signál, který odpovídá tepové frekvenci. A ku podivu, tato jednoduchá metoda poměrně dobře funguje. Další příklad aplikace, kterou si můžete zkusit naprogramovat, je detektor mluvčího. Tedy problém je takový, že na vstupu máte video, kde jsou tváře, a vy se snažíte jenom na základě videa určit, která tvář v tom obraze mluví. A zase se to řeší úplně jednoduše tak, že definujete oblast kolem pusy a snažíte se monitorovat, jestli se signál v této oblasti mění nebo ne. To vypadá jako oupá nebo hračkovitá aplikace, nicméně je tam reálný základ. Konkrétně tento systém se používá
pro humanoidního robota, pro kterého jsme vyvíjeli tento program, ne z toho důvodu, že by ten humanoidní robot byl hluchý, nicméně on byl hluchý, když mluvil. V zásadě ten robot měl mikrofony těsně vedle reproduktorů a když na vás začal mluvit, tak signál z těch reproduktorů kompletně zahlušil signál z mikrofonu, takže nebylo možné ho přerušit. No a metoda, jak to udělat, je ta, že použijete videokameru k tomu, abyste zjistili, že na vás nebo respektive na toho robota někdo mluví. Pak samozřejmě složitější rozhodovací úlohy jsou například snažit se z tváře odhadnout například věkovou kategorii nebo pohlaví. Tohle to je ukázka ze softwaru, který si můžete taky zdarma stáhnout ze stránek, které jsou tam na tom slajdu uvedeny. To zastavím, jestli to viděli. Tady vidíte, že ten systém tedy kromě toho, že najde a sleduje tvář, tak určuje podobnost muži nebo ženě. Tady vidíte, že ten subjekt je rozpoznaný jako žena. Tady máte také odhad věkové kategorie. Tak tady to říká, že té holčice něco méně než 10 let. Navíc ten systém ještě odhaduje identitu. Když se objevíte v tom obraze, tak on si uloží vaše příklady. A když se tam objevíte znova, tak vám přiřadí stejnou identitu. Ta identita je tady. Vzhledem k tomu, že máte statistický model tváře, tak jenom na základě toho 2D obrázku se můžete snažit odhadnout, jaká je vzdálenost té tváře od kamery, což je tady. Tak to si můžete taky vyzkoušet zdarma. Je tam teda sice jenom trial verze, která funguje 30 dní. No a já bych to zakončil tady s takovou robotickou aplikací, kterou nebudu ani popisovat. Doufám, že to z toho dema poznáte. Využiju to k tomu, abych to ukázal, protože minulý vedoucí katedry promítání tohoto videa striktně zakázal. Vzhledem k tomu, že už není ve funkci 2 roky, tak nový vedoucí katedry to video neviděl. Nestačilo to zakázat, tak než to udělá, tak na ně podívejte. A je to opět aplikace metod rozpoznávání tváří. Toto je ten robot, o kterém jsem mluvil, což je humanoidní robot, který je pravděpodobně jeden z nejlevnějších skutečných humanoidních robotů na trhu. Myslím si, že stojí asi 15 000 euro. Takže pokud je někdo nějaký velký fanda, tak místo toho, aby si koupil malé auto, tak se může koupit robota a může se s ním hrát. No, já si myslím, že to jako demonstrace užitečnosti metod rozpoznávání tváří stačí. Pak tady mám ještě připraveny ukázky nějakých aplikací, které děláme v IDE, ale to bych možná ukázal potom až offline, až potom, co proběhne nějaká diskuze. Tak. Já jsem se vyčerpal.